Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k němu můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Dívám, tak z těch lidí, co tu zůstalo, v podstatě všichni jsou informovaní o situaci kolem referenda. Takže si o tom popovídáme takovým, spíš bych řekl, diskuzním způsobem. Já bych byl zejména rád, kdybyste si vzpomněli na veškeré námitky, které se proti referendu uvádí. Proč není dobré? Protože vznikla za poslední dva roky, co se tady tímhletím zabýváme spolu, vznikla diskuze ve společnosti, jestli referendum je vůbec hodné nebo dobré pro naši republiku, jestli to není hodné jenom pro jiné státy a pro jiné lidi a pro jiné občany. Dokonce jsou proti sobě stavěny dvě demokracie, demokracie přímá, demokracie zastupitelská, porovnávány, která je lepší a která je horší. A jak to vůbec, jaký mají vůbec mezi sebou vztah. Takže než se rozmyslíte, co byste mi namítli proti referendu, proč by nemělo být u nás ustanoveno, tak já bych se vydal na takový krátký exkurs do historie a řekl bych, že v každém případě demokracie je vždycky jenom jedna. Žádná demokracie, co se týká rozdělení na zastupitelskou, institucionální, jak se dnes o tom často mluví v zahraničí, nebo přímou, neexistuje. Je to pořád jedna demokracie, která je samozřejmě buď víc nebo míň, má různé historické kořeny, takže se různými způsoby používá, ale pořád je to jenom jedna jediná demokracie. Demokracie se může provádět různými způsoby. To už navazuje na to, že může to být způsob zastupitelský, můžou to být různé formy participace, ale v každém případě jsou to věci, které se doplňují. Jsou to jako kdyby jednotlivé složky toho demokratického procesu. Shodují se lidé, kteří nad tímhle hodně přemýšlí, že čím víc těch jednotlivých složek demokratických, toho demokratického procesu se do té demokracie zapojí, tak tím je demokracie komplexnější a tím je schopná více vyřešit úkoly, které se před ní kladou a o kterých často se říká, zvlášť v naší republice, ale myslím si, že i v jiných částech světa, že není schopná řešit v poslední době. Jako je právě třeba utečenecká krize a globalizace a další věci, které jsou projevem lidské společnosti v těch posledních desetiletích nebo až letech, tak často se mluví o tom, že demokracie není tak akční, není schopná reagovat na tyhle ty věci a není schopná je vyřešit. Dochází potom i ve světě často k takzvanému demokratickému backslidingu, zpětnému sklouznutí, kdy ty funkce, které původně bývaly demokratické i v těch starých, řekněme, osvědčených demokratických státech, se mění a vrací zpátky k rozhodování autoritativní. A právě na tohle téma vznikla minulý rok, nebo vznikala delší dobu, ale byla vydaná minulý rok na podzim studie, se které vyplývá, že pokud je účastno víc těch procesů demokracie, to znamená zastupitelská, institucionální, participativní a tak dále, na tom celkovém procesu, v tom demokratickém prostředí, tím je takové prostředí a taková společnost odolnější vůči tady těmto vlivům, vůči tomu demokratickému backslidingu. Konec konců, uvědomme si, jak ta demokracie, když o ní už mluvíme, jak vznikala a jak se projevovala, jak postupně během posledních, řekněme, 150 let, jak postupně se začalo mluvit o tom, že by vůbec bylo dobré volit nebo možnost volit, že by to volební právo mělo být všeobecné, že by mělo být neomezené a tak dále, jak postupně
po několika letech, až po desítkách let se udělal další krok k tomu, aby ta demokracie a ty její nástroje byly jakoby obsáhlejší a zahrnovaly víc hlav, víc hlasů, víc možností porovnávat, víc možností rozhodování a aby co nejvíc lidí bylo zúčastněno. Připomněl bych zvlášť, že zrovna v naší republice budeme mít za 2 roky výročí 100 let od doby, kdy ženy dostaly hlasovací právo, volební právo, hlasovat ve volbách tedy. A tenkrát, když si přečtete námitky proti tomu, proč by neměly ženy dostat hlasovací právo, tak to je úplně to stejné, jako se používají dnes proti tomu, aby nebylo zavedeno referendum. Konkrétně hlas dostane ta polovina národa, která se rozhoduje méně informovaně, více podle dojmů, než podle rozumu a tak dál. A to je hrozně nebezpečné a nám to, a teď pozor, zničí demokracii. Ve všech těchto případech, ve všech těchto krocích, když bylo právo hlasovací právo měněno na přímé, protože původně, i když už existovalo hlasovací právo, to určitě víte, tak se volilo pomocí zastupitelů. Jo, že člověk vlastně dal hlas tomu, kdo pojede volit do toho hlavního města většinou tedy a tak dále. Tak ve všech těchto případech ty argumenty byly velmi podobné. Z toho, že nakonec vždycky ten posun k větší demokratičnosti a k tomu řízení společnosti s větší participací všech obyvatel vyhrál, i když třeba na poněkolikáté, já mám prostě dojem, že jsme v procesu, který je nezvratný. My k tomu, že referendum a ostatní participativní nástroje budeme používat, prostě musíme dojít. Kdybychom k němu náhodou nedošli, tak skončíme. Skončíme jako společnost, možná jako kultura, jak se o tom dneska mluví, protože nebudeme reagovat na ty, řekněme, změněné podmínky ve světě, a protože na ně nebudeme reagovat a nebudeme je umět řešit, tak zanikneme. Buď jako stát, buď jako česká kultura, nebo jako lidská kultura. Momentálně to vypadá, že spíš jako česká kultura, protože okolní státy samozřejmě tyhle ty nástroje už mají, my jsme v tomhle tom hodně pozadu. To je to, o čem se teď poslední dobou mluví, že sice jsme, jestli se nepletu, 3 státy v Evropě, Kypr, Česká republika, a ještě jeden, Belgie. Ty se bojí rozdělení vládů a velmi. Které nemají úpravu na národní úrovni obecného referenda. A ty ostatní ho mají, ale teď, jak jsem byl přerušen, tak jsem zapomněl nic. Nevadí. Takže jsme poslední, takže to vypadá, že by vlastně ty agilnější národy, které tady tyhle ty nové formy, nebo nové, ty vyspělejší normy řízení lidské společnosti a tu větší participaci používají, takže by nás jakoby kulturně převálcovali, nebo nějakým způsobem, ať už třeba ekonomicky, nebo nějak jinak převálcovali, takže teď tady mluvíme spíš o tom, že Česká republika jako stát se tady vystavuje nebezpečí takové stagnace, která by se projevila ve všem. Já si myslím, že se konec konců ekonomicky a v řízení společnosti už projevuje, že by postupně převzali ty jednotlivé složky, tak jako se přebírá voda do cizích rukou a všechno možné do cizích rukou, tak by se tímto plíživým způsobem, aniž bychom si to uvědomili, přebralo všechno. My bychom přestali být samostatní v mnohem větší míře, než to je dnes. A tímto způsobem bychom mohli zaniknout. Je to katastrofický scénář, naprosto extrémní, já neříkám, že to musí nastat, ale rozhodně teď mluvím o tom principu, že když někdo mluví o tom, že je nebezpečí přijmout participaci do řízení společnosti, nebo větší míru participace do řízení společnosti, že by to bylo nějaké ohrožení. No. Myslím si, že je to přesně obráceně. My nemůžeme zůstat a nemůžeme tímto způsobem se vzdát vývoje nebo odmítnout vývoj, protože to naprosto nepřirozené. Skončili bychom špatně.
Vzhledem k tomu, že tady zdá se nemusím nikoho přesvědčovat, vzpomenete si, jak jsem vybízel na začátku na nějaké argumenty, proč nepřijmout referendum konkrétně v naší České republice a teď myslím na národní úrovni zákon o obecném referendu? Kromě toho, co jsem už říkal, že by rozhodovali naprosto neinformovaní lidé. Ne? Já ještě chviličku teda pár slov k tomu řeknu. Mě na tom nejvíc zaujalo to, co se v posledních dvou letech změnilo. Před dvěma lety, když jste tuhle otázku dali většině lidí, tak začala přemýšlet v tom smyslu, aha, jak já bych rozhodoval. Jo, co bych chtěl, jak bych rozhodoval, rozhodoval bych dobře, v tom si nebyli jistí lidi, to už říkali různě, ale víceméně přemýšleli o sobě. Když dnes položíte úplně stejnou otázku, tak naprostá většina lidí najednou začne říkat, oni by o mě rozhodovali. Jo. Nějaký agilnější, aktivnější, já bych řekl skoro nějaký AAA dělník, protože to je takové zajímavé, že většinou teda v tomhletom smyslu se začne mluvit o nějakém takovémhle takoby davu, který by rozhodl za ně. Nedovedu si vysvětlit tady ten posun poměrně rychlý během dvou let. Myslím si, že tady musela zafungovat nějaká kampaň, o které jsem si nevšiml, která prostě nebyla založena. Nevím. Ale v každém případě je to velmi zajímavé, že dnes, když řeknete jako participace, tak a priori člověk, který o tom nepřemýšlí, mezi námi takový nejsou, ale když se zeptáte člověka prostě ze svých známých na ulici a podobně, tak začne přemýšlet automaticky o ní. Když se zeptáte, proč přemýšlí o ní a proč si vlastně představuje, že by takhle rozhodoval nějaký nekompetentní člověk, tak neví. Je to dodaná myšlenka v někud zvenku. To je jenom taková poznámka. Na okraji pak se ještě často říká, že nemohou být kompetentní lidé, kteří jakoby se tím nezabývají, nemají to v popisu práce, že kompetentní jsou v tomto směru pouze zastupitelé, kteří to v popisu práce mají, tak tady si myslím, že jsme slyšeli zrovna dnes spoustu věcí o tom, že zastupitelé jsou lidé stejně jako my a mnohokrát neví, o čem rozhodují. To nemusíme rozebírat. A teď už jsem viděl tady několik zvednutých rukou, ty se zhlásil první, jestli se nepovedl. No, ne, rad, to jo. Já jsem rád, jsi taky rád. Ano, to je trochu problém. Nevím, my se nám já jsem k tomu chtěl říct to, že svého času jsem chvílečku korespondoval s Jirkou Valachem, který byl mluvčí hnutí za přímo demokracii a byl jsem jeho vyloučen z jeho diskuzního fora, protože jsem si dovolil mít názor, že není možné v rámci referenda přímé demokracie rozhodovat každý den, já nevím, 10x úplně absolutně o všem. Já jsem měl názor a myslím si teď, že je potřeba referendem, zejména tím všeobecným a na republikové úrovni rozhodovat o rozhodujících klíčových bodech, kde to nemá v pověření žádný zvolený zastupitelé, kde to prostě zhodnotí okamžik, jak třeba byl i ten vstup do té Evropské unie, nebo kdyby jsme z ní měli vystoupit, tak zase, že by se to muselo dělat stejnou cestou. Čili o těch zlomových bodech, že mám potřebu jako rozhodovat, zeptat se celého národa. Ale ne úplně o každém kroku na jakýkoliv úrovni. Protože běžnější věci v provozu obce a na nižších úrovních právě by měly řešit kompetentně zvolení zastupitelé, protože není možné, aby skutečně ty lidi byly obtěžovány pořád a neustále. Co mě k tomu vede? Masová neúčast v volbách, je to všechno na dobrovolné bázi a i když tady kolegové vytvořili už elektronický systém hlasování a všechno by to šlo udělat, tak je k tomu pořád obrovská nedůvěra a ještě se nedospělo ani k tomu, aby se to využívalo v té míře, v které by to dnešní informační technologie umožnily. I bez zneužití, přes kontroly, které by tam byly možné. Takže to si myslím, že může být jeden z hlavních bodů, proč ty lidi nejsou ochotní, nebo máme další vysokoškolský vzdělaný partnery, kteří jednoznačně říkají, že si zvolili nějaký, prostě k tomu dali hlasy a ty mají rozhodovat. Protože za to platí konec. Ano, a že to prostě mají v náplně práce a že prostě nejsou ochotní chodit strašně často k nějakému referendu. Navíc místní referenda, co proběhly v Brně, byl
nějakou přesunu nádraží, tak tam byly tak, myslím si, že nejsou úplně blbec, ale možná, že okolí má na mě jiné mínění, ale tam byly položené otázky způsobem, že já jsem vůbec nevěděl, když dám ano nebo ne, co vlastně bude výsledkem toho mýho souhlasu nebo nesouhlasu. Já jsem nepochopil z těch dvou, tři otázky tuším byly, a dvě otázky jsem vůbec nepochopil, a nikdo nebyl schopný mi vysvětlit vlastně, jaký dopad bude to, jestli dám to ano nebo ne. Protože při tom referendu je jenom dvě možnosti, ano, že otázka může být položena negativně nebo pozitivně, a můžete buď říct ano nebo ne. Nic víc. V podstatě tam není ten prvek, že to moje jedno jediné, co tam dám, že můžu výrazně od začátku ovlivnit to nějakým způsobem. A existuje ještě nějaké matematické teorie, že záleží na pořadí položení otázek, jsou to nějaké problémy kolem soudců, a podle toho, jak se na co mě zeptal, tak dojdu už dopředu prediktovaným výsledkům té reakci. Takže v podstatě ani použití referenda není otázka, která by byla jakoby nezávislá na tom, kam kdo mě chce, když mě chce zmanipulovat. A toto beru jako důvod, proč je ta nedůvěra, proč referendum ne úplně masový, ale jenom fakt v těch nejdůležitějších případech. Já si to zkusím rozdělit. První, komfort, životní komfort, to je v podstatě to, o co tady jde. Protože když jste nuceni dělat něco, co se vám nezdá, že by mělo velký smysl, tak to rozhodně necítíte jako komfort. Na druhé straně, když nemůžete rozhodovat o sobě, tak to taky necítíte jako komfort. To je jedna věc, o které se příliš nemluví, že referendum není jenom poradní hlas, o čemž my v našem případě nemluvíme, protože naše ústava ho jako poradní nebere. V naší ústavě je napsáno, že lid může rozhodovat, ne že může radit. To jenom tak na okraji. Jde o to, že není to jenom poradní hlas, není to jenom zbavení se odpovědnosti politiků, není to jenom možnost, jak politicky převálcovat konkurenci. Jde taky o to, že každý člověk na světě potřebuje pro svůj pocit štěstí, který vychází třeba z pocitu bezpečí a tak dále, proto dánské Hygge, potřebuje mít možnost do určité míry, která samozřejmě individuální, ale do určité míry rozhodovat o svém životě. Takže ta možnost rozhodovat, kterou dává participace na rozhodování o řízení naší společnosti, o řízení nás, ta je jednou z nejdůležitějších věcí u referenda a u participativních věcí vůbec. Pokaždé mluvíme o tom, že účast je dobrovolná, protože je to jenom, jak říkám, možnost o sobě rozhodnout ve věcech, které nás zajímají. A je to důležité z tohoto důvodu, protože jenom taková společnost, kde většina lidí, aspoň většina lidí, bude spokojených v dostatečné míře, tak jenom taková může dobře fungovat. To je to, o čem jsem na začátku mluvil. My potřebujeme dobře fungující společnost a nejlépe takovou společnost, která bude stabilní. A referendum v tomhle smyslu přispívá k té stabilitě nejvíc. Konec konců, já jsem tady už před dvěma lety uváděl takový případ, nebo jak to říct, pořád se mluví o tom, že bude rozhodovat nějaká, dejme tomu, malá, zmanipulovaná skupina lidí a tak dál a tak dál. Tyhle všechny procesy už probíhají. Nedá se tomu zabránit, aby tyhle procesy probíhaly. Já jsem uváděl jako příklad, už tenkrát uvedu to znovu, 80 tisíc lidí na Václavském náměstí, pád Nečasovy vlády, my to zažíváme pořád. Ano. Rozdíl je v tom, že dnes to není nějak formálně uchopeno a tenhle ten proces je divoký a nikdo neví, k čemu musí a nebo k čemu může dojít. Nevíme, jaký bude mít konec, kdo si to odnese. Často právě protože je divoký, tak je zmanipulovatelný. Je to na základě dojmu. Je potřeba podle mě tyhle ty procesy si říct, že existují, neříkat, že neexistují. Dát jim nějaký formální proces, aby nemuselo docházet k těm destabilizacím, jako je třeba pád vlády, potom rozpočtové provizorium eventuálně. A tohle to všechno, které se týká všech oblastí života od ekonomiky dál, aby to šlo zprocesovat tím referendem, což už samo o sobě, už i jenom technicky má stabilizační složku, nemusí k tomuhle tomu dojít.
ekonomika by byla v klidu, nemusela by se něčeho bát. A navíc ještě díky tomu pocitu, že opravdu, i když to třeba nevyjde, i když se rozhodne v referendu jinak, tak my jsme měli možnost se vyjádřit a příště budeme mít zase možnost se vyjádřit. My můžeme rozhodovat o sobě. Tak díky tomuhle tomu pocitu štěstí, nebo aspoň přiměřenosti života, řekněme, přiměřenosti toho, že se můžeme vyjádřit a že někdo nás poslouchá. A teď mluvím obecně, platí to pro každého jednotlivce. Tak díky tomu prostě bude naše společnost stabilnější nejenom ekonomicky, nejenom politicky, ale prostě úplně normálně lidsky. To je k té první části otázky. Druhá, kterou si v komplexnosti už nepamatuju, protože tam toho bylo víc, ale mám univerzální odpověď, že to právě záleží na tom, jaký zákon a jakou formu toho referenda přijmeme. Ono často tady to zmatení vychází z toho, že my nevíme, co přesně chceme. Referend, respektive těch participačních prvků a možností, je poměrně velké množství. My jsme tady v našem státě se shodli, ku podivu, asi proto, protože nikdo kolem toho nevyvolal diskuzi, ani ho to nenapadlo, že my uvažujeme o referendu vyvolaném lidovou iniciativou. Tak na tom jsme se automaticky shodli, protože existují jiná referenda. Existují obligatorní referenda vyvolaná zákonem, existují referenda vyvolaná právě zastupiteli, prostě politickou reprezentací a tak dále. My jsme se shodli na tom, že tohle to bude referendum vyvolané lidovou iniciativou, ale už se nemůžeme shodnout na tom, o čem vlastně by mohlo rozhodovat. No. Díky tomu, že to nevíme a nejsme si potom ani jistí, jaké by to mělo důsledky, takové rozhodnutí, tak dochází právě v mnoha případech k tomu, že lidi vlastně jakoby neví, jestli je to dobrá věc a raději, a to si uvědomme, společnost jako celek je vždycky reakční, brání se změnám, raději odmítají referendum. Což je jen na okraj zajímavé z toho důvodu, že právě z tohoto principu, že společnost jako celek je vždycky reakční a vždycky se brání změnám, je právě referendum jeden z prvků, které nejvíce stabilizuje systém. Protože když se mají vyjádřit všichni, tak v naprosté většině případů se rozhodnou proti změně. Konec konců je to vidět často ve Švýcarsku, kde byly navrhováno snížení daní, byl navrhován základní příjem, byly navrhovány další věci a vždycky to dopadlo tak, že ne, že se nebude nic měnit. Protože když se zapojí opravdu velká část společnosti jako celek, tak to odpovídá teorii, že je vždycky proti změně. Jo, to je jenom pro jako odpověď na argument, protože bychom pořád něco měnili a nevěděli bychom už pomalu ani co a nebo bychom dělali důležité změny, tak referendum je i z tohoto pohledu velmi stabilizační. Já jsem chtěl možná říct ještě něco, ale mluvím dlouho, tak dám další otázku. Prostor. Já jsem přemýšlel, co jste se ptal, jako proti. Já teď přeženu, ale to tady paní Vytázková pěkně řekla, vedme, že média jsou v moci, dejme tomu, pěti nějakých bohatých. Stejně tak, dejme tomu, poslanecká sněmovna je v moci nějakých bohatých. A těch pět bohatých v tuto chvíli je za poměrně velký bakšiš pro těch pět bohatých, ale furt je to stejný koláč, si parceluje tu naši politickou scénu. Nehrozí nám u toho referenda, že těch pět bohatých si i u toho referenda rozdělí stejný koláč mezi těch pomenších částky mezi více lidí a bude to zase fungovat stejně? No, právě tohle je největší a jeden z největších argumentů pro referendum. Protože je mnohem jednodušší zmanipulovat část z 200 lidí, než část z 10 milionů lidí. Je to mimochodem i mnohem levnější. Týká se to i četnosti. Protože dnes to vypadá tak, že v podstatě, jako kdyby bylo referendum jednou za 4 roky, kdy potom 200 zastupitelů, respektive 280, dostane blanketní šek a může dělat cokoliv v těch 4 letech. To znamená, že stačí je zmanipulovat jenom jednou, tu kampaň, a pak máte na 4 roky pokoj. V případě referenda nevíte, kolikrát by se konalo. Ta kampaň by musela probíhat víckrát ke každému referendu,
řekněme jednou za rok, a to je už jenom to samotné je mnohem dražší. A tak je dražší zmanipulovat z větší části větší počet lidí. I když třeba mají menší nárok, když poslanci. Tak máš být soukupy, že? Když to přešlo do týka, jo, jako tam už nemusíte, řešit dozorčí radu, ale dáte kubik, že? A kubik zase tak drahý není, když ho vyjavíte. Takže, ne, já nehledám důvod, proč ne. Vy jste ne, stále, pořád, já vědět, jsem teďka to řekl, proč je to argument pro referendum. Co je tady ale důležité, to je informační kampaň, nebo vůbec průběh kampaně. Já si myslím, že tohle je jedna z nejdůležitějších věcí, které navíc jsou poměrně novinkou v legislativním prostředí, a to určit, jak taková kampaň může probíhat a jakým způsobem vůbec se to dá kontrolovat. Myslím si, že dokonce i v návrhu ústavního zákona to má svoje místo v takových obecných rysech a v prováděcím zákonu by to potom mělo být popsáno už opravdu detailně, protože máme opravdu nepěkný příklad v Anglii, Brexit, kdy kampaň byla prováděna nelegálně, jak co se týká, tam mají poměrně přísné zákony, tam mají upravenou tuto oblast tím, kolik peněz může kdo poskytnout na tu kampaň a co se počítá do kampaně a tak dál. Tady tyto předpisy byly obcházeny poměrně značně v řádu milionů liber. A druhá věc, i samotní vrcholní politici, kteří pro referendum nebo proti němu mluvili, spíš proti němu, pokud si pamatuju Ben Johnson, myslím, jestli se nepletu, tak přiznali už 2 týdny po kampani, že vědomě neříkali pravdu. Že si upravovali nějaká čísla, pak taky tam vědomě říkali, že když Británie odejde z Evropské unie, nebude muset už nic platit, což také není pravda, protože ty mezinárodní dohody jsou jiné, že bude muset neustále přispívat do systému ještě nějakou dobu minimálně a tak dál. Tohle oni věděli, takže nejenom omylem, ale i záměrně neříkali pravdu. Takže je opravdu nutné tady těchto věcí se vyvarovat a právě v téhle oblasti si myslím, že bude nejtěžší nebo jedna z nejtěžších oblastí pro to, aby to bylo stanoveno správně, ty pravidla. A dobře, aby byla taky vymahatelná a tak dál. My máme dnes problém kvůli tomu, že existuje množství médií, to říká se tomu nová média, to znamená internet a média na internetu, která jsou jiná v co se týká působení na lidi v rychlosti. Ano. Ona to není až tak velká informační revoluce, jak se o tom často mluví, protože s podobným působením jsme se potkávali vždycky víceméně. Samozřejmě, když vezmeme historii, tak to bylo, tak řekněme, od vynálezu knihtisku teprve, nebo od té doby, kdy se lidi naučili číst, ale předtím konec konců nemusím připomínat případ, já teda nevím, jestli to nebude někomu z vás vadit, ale římskokatolické církve, respektive křesťanské církve, která vlastně první 3 století byla poměrně bezvýznamnou, nebo byla jednou z církví, které fungovaly v Římské říši, a ten svůj monopol a upevnění svého postavení získala tím, že jako jediné z těch církví, kromě té oficiální římské, jí bylo dovoleno kázat v bazilikách. Což bylo něco jako, když by dnes jedné jediné církvi bylo povoleno mít televizní vysílání. No. Ale to jsem odbočil velmi daleko do minulosti, takže to byl jen takový exkurs. Já chci říct, že my nejsme v naprosto jiném postavení teďka, co se týká té informovanosti. Rozdíl je v rychlosti. K nám se dostávají zprávy velmi rychle. My, ačkoliv se snažíme být nějakým způsobem kritičtí, tak někdo to zvládá lépe, někdo hůře, to už je individuální záležitost. Co je důležité, tak my díky tady tomuhle systému, který k nám doručí zprávu buď v ten stejný den, kdy vznikne, nebo v rámci hodin, respektive dnů, tak jsme velmi lehko zneužitelní, respektive společnost je zneužitelná. Je jednoduché vydat dezinformaci těsně předtím, než dojde k rozhodování, protože pak už nejde upravit, nejde dementovat. Tohle dřív nebylo.
i když vyšlo něco v novinách nebo něco bylo v televizi, tak existoval čas na to, aby se mohl, řekněme, protistrana bránit, aby mohla být vydaná opravná zpráva, jiná zpráva a tak dále. V tomhletom směru je tahle naše situace nebezpečnější. Samozřejmě i tohleto se dá legislativně upravit, může tam být nějaká doba před samotným rozhodováním, před hlasováním referendu, kdy už nesmí být žádné informace sdělované a tak dále. To já jenom teď uvádím, jak by to mohlo být řešeno v prováděcím zákonu. Já, když bych se k tomu měl vyjádřit, tak se cítím povinován říct na začátku, že nejzákladnější problém, který vlastně otvírá tu otázku, zda referendum ano nebo ne, je, že lidi touží žít v demokracii a demokracie představuje výměnu názorů, jinými slovy dialog. A naše společnost se vyznačuje tím, že dialog postrádá. Postrádá ho nejen na úrovni parlamentu, kde když vládnou modří, nediskutují s oranžovými, a když vládnou oranžoví, nediskutují s modrými, obrazně řečeno. Ale postrádá ten dialog i ze strany těch mocných k lidu nebo k veřejnosti, chcete. A já si osobně myslím, že to je ten základní důvod, proč lidi chtějí referendum, protože se vnímají tu situaci, jako že se cítí, že jsou obejití. Že v podstatě jsou jenom v právu jednou za 4 roky zvolit politickou stranu a pak se s nima nikdo nebaví. Teď to ale má ještě jeden aspekt. Má to aspekt ten, který spočívá v tom, že zároveň lidé vnímají, že jejich volební právo je takzvaně nepřenosné. To znamená, ne, když nemůžu volit, tak prostě nemám jak to udělat, abych mohl volit. Ten den budu operován v nemocnici, tak nemůžu volit. Neexistuje možnost, že když moje máma bude operovaná v nemocnici, že mě jako svého syna zmocní, abych za ní odvolil. Ne. Ale přitom tady naše vláda má nějaké zmocnění, aby mohla do Evropské unie delegovat, já nevím, jednou Jourovou po druhý Teličku. No kurva, kde jsme? To je třeba si uvědomit. A tohle to ty lidi vnímají. To znamená, vnímají, že někdy lze delegovat vlastně volební právo na nějaký subjekt, který vlastně takzvaně nevolí, ale deleguje do Evropské unie. A ten obyčejný lid si uvědomuje, že prostě žijeme v situaci, kdy Evropská unie, do Evropské unie sice volíme nějakých, já nevím, 8, 12, nebo kolik tam máme těch zvolených jakoby potentátů, ale ti nemají tu moc. Ti mají jenom to hlasovací právo někde na úrovni řadového poslance, ale nemají tam vůbec žádný to výkonný právo. A to výkonný právo v podstatě tam probíhá na principu, který nemá volební charakter. A Češi, nebo respektive občané jednotlivých států, si to vnímají tak, že vlastně nemají jak ovlivňovat rozhodovací proces v Evropském parlamentu. A dokonce ani informovanost Evropského parlamentu ve vztahu dovnitř České republiky je tak mizerná, že se dovíte se, co se dělo v Českém parlamentu, v Českém senátu, ale podívejte se, jak málo zpráv pronikne, co se děje v Evropském parlamentu. Ta informovanost tady není. A ta Evropská unie se taky ještě navíc patřičným způsobem chová, že v podstatě vytváří předpisy. Teď ten řadový občan má logicky představu, že ten český poslanec, český senátor, nemůžou být svobodnými lidmi, protože jako v podstatě se staženou prdelí, promiňte mi ten výraz, skoro téměř potichu, aby si toho nikdo nevšiml, tak zvednou ruku pro Lisabonskou smlouvu, nebo příště pro Evropský stabilizační mechanismus, nebo příště já nevím pro co. A tudíž prostě ten český, nebo respektive obyčejný veřejný občan se z mýho pohledu oprávněně cítí obejitej. A volá po referendu, protože si slibuje od toho, že referendum je jediná cesta, kdy může nastartovat ten dialog.
Protože když je tady problém, zda pro něco budu hlasovat nebo nebudu hlasovat, tak příznivci toho referenda budou mít možnost naprosto stejnou jako odpůrci toho referenda vést ve vztahu k lidu s prominutím řeč. A budou, ti příznivci budou říkat, my to chceme a budou uvádět ty argumenty a důvody. A ty odpůrci říkají, my to nechceme, budou uvádět ty argumenty a důvody. A ten občan řadový, veřejný, se konečně aspoň něco doví, protože vůči němu někdo povede nějaký dialog. Protože teď ho nevede. Teď žádný modrý se s žádnou dělnickou třídou nebaví a když vládnou oranžový, tak se zase nebaví s nějakou podnikatelskou strukturou. Všimněte si toho, to je prostě úplně na pobytí. A je to pravda prostě, to vidíme všichni, kdo to nechce vidět. A teď je tady ještě jeden aspekt, který vlastně do toho zanáší ještě jeden hrozně nový prvek. A ten prvek se jmenuje liberální. Protože to liberální je o tom, že ta Evropa chce chránit takzvané menšiny, aby v podstatě je ta demokratická většina nějakým způsobem neutiskovala. A tak se pod to liberální schovávají, já nevím, s proměnutím, že to řeknu, třeba gejové a lesbičky, schovávají se jiné, prostě různé menšinové uskupení. A ta Evropská unie má touhu chránit, protože aby je ta většina nějakým způsobem neuzurpovala, neničila a podobně. Ale do této skupiny také patří taky ta elita, že jo? Protože ta elita je taky menšinová. A to si málo kdo uvědomuje. Ta elita je taky, já nevím, 10% a taky se cítí být chráněná a argumentuje tím, proč ta většinová, ten většinový plebs v vozovkách, který s proměnutím jakoby v podstatě nepodniká, nechává se živit tím, že buď pracuje v nějaké firmě jako zaměstnanec, nebo se válí na úřadu práce, tak proč oni by o něčem chtěli rozhodovat, když vlastně nic nevytvářejí. A teď my, elitáři, máme na to doplácet, protože ta sorta obyvatel chce taky svůj hlas a svoje právo. A aby toho nebylo málo, tak aby se to ještě podpořilo vlastně v obrácení, tak se argumentuje tím, co uváděl tady Patrik, že v podstatě to jsou blbci, kteří nebudou vědět, o čem budou hlasovat a tak dále. Ale opak je pravdou. Já se osobně domnívám, že, a teď mě je úplně jedno, jestli to budeme říkat veřejný selský rozum u lidí, kteří třeba nevěří nějaký duchovno, anebo křesťanské desatero, ale v podstatě obyčejní lidi mají svůj nějaký, v podstatě nějaký rozumový aspekt, kterým jsou schopni, nejsou schopni vytvářet, ale jsou schopni si velice zdravě vyhodnotit prostě tu argumentaci pro ty věci pro a pro ty věci proti. A tohle já bych v životě nepodcenil. Proto jsem proto, aby vznikla občanská ústava a proto jsem proto, aby bylo občanské referendum celostátního typu. A říkám to s plnou vážností a to z toho důvodu, že to obojí přispívá. Pochopitelně bojíme se Brexitu, oficiální verze, ale já se nebojím špatného rozhodnutí řadových občanů. Proč se toho tak bojíme, přátelé? Tady rozhodují každodenně ti zvolení naprosto blbě a v rozporu se zájmy veřejných občanů. A nikdo se neklepe, neřve tady, ty bolesti zase rozhodli, ale že by jednou rozhodli blbě řadoví občané, tak toho se bojíme. Ať lidi rozhodnou blbě třikrát, oni budou mít šanci to opravit. A navíc, když rozhodnou blbě, tak posedou sami sebe, zatímco ty politici posedou nás a ne sebe. A v tom by ten velký a takže jako jednoznačně jsem pro referendum, jednoznačně jsem pro občanskou ústavu a jednoznačně bez ohledu. A teď ještě i ta argumentace vlastně těch odpůrců toho referenda je velice, velice sporná, protože všimněte si, jak oni říkají, no jo, ty lidi jsou blbí, jo, oni v podstatě rozhodnou tak nebo tak. A já vám na příkladech právě ukážu, že to tak není. Lidi měli možnost zvolit, a to bylo referendum asi v podstatě, jestli chtějí Zemana nebo Schwarzenberga. A jak zvolili? Co dělal mainstream? Úplně se mohl posrat, aby vyhrál Schwarzenberg. A kdo vyhrál? Zeman.
Co dělali lidi, když se měli rozhodnout, jestli vyhraje znova Zeman, anebo vyhraje ten Drahoš? Co dělal mainstream, když se mohl poslat, aby vyhrál Drahoš, a jak to dopadlo, vyhrál zase Zeman? Co dělali lidi, když se měli rozhodnout při volbách, jestli vyhrajou ortodoxní politické síly, anebo už si lidi uvědomějí, jestli všichni, celá česká televize a všechen mainstream pracoval na tom, aby vyhráli takzvané klasické ortodoxní politické síly. A občan si řekl, dost bylo těch blbců, zvolíme někoho jiného. Já vím, že to nebyla zrovna výhra, když zvolili Babiše, anebo když zvolili Okamuru, anebo volili Piráty. Ale ten fakt, jak se vzepřeli tomu celkovému veřejnému, tomu mocenskému vlastně zájmu a zvolili úplně nový subjekty a vysrali se na to, jestli Topka málo neprolezla a tak dále. Víte, a na tom vidíte, jak prostě ten, bez ohledu na to, že se bojíme, že lidi jsou pitomí, tak ty lidi tam do toho rozhodování jdou se svým názorem. A to si myslím, že je důležité. Takže já si myslím, že místo nemáme, myslím si, že naplnění stávajícího stavu ústavy, kdy občan je svrchovaný a vlastně z našich občanských daní se platí všechny ty věci, tak jako my jsme v podstatě, máme statut akcionáře, proč by měl o nás rozhodovat a srát na náš názor nějaký Kalousek nebo kdokoliv jiný, když je jenom v roli funkcionáře nějaký firmy. Kurva, já jsem vlastník. Tak ať mě políbí Klausek, prdel, hov. Děkuju. Já nejdřív chtěl odpovědět, pan Jirka se neptal, ale já k tomu něco rozhodně chci říct. Z toho množství, co jsi říkal, tak jsem si vybral jednu věc. Navázal bych tam, kde jsem byl na začátku, na co jsem se ptal, a musím říct, že samozřejmě, jako každý nástroj, i referendum se dá použít špatně. Referendum může být nebezpečné, když je zneužitelné. Ty právní předpisy, zákon o referendu, je potřeba napsat tak, aby bylo co nejméně možného zneužít. Ale o tom se teď bavit nechci, na to jenom upozorním, že je možné to napsat špatně a napsat dobře. Já chci říct teďka něco obecnějšího. Jedno z nebezpečí referenda, jedno z největších nebezpečí referenda spočívá v tom, že bude špatně pochopen obecně ve společnosti. A jedno z těch špatných pochopení je, že referendum je nástroj, jak ty špatné věci, které jsou dnes, změnit. Myslím tím konkrétní věci. Třeba to, že máme špatný parlament. Třeba to, že je příliš velká korupce. Takhle to nechápejte, prosím. Referendum je opravdu systémový nástroj. My potřebujeme vylepšit systém, protože já jsem přesvědčený, že ten systém je špatný dnes. Ne nějak moc, žijeme v dobrým světě, ale přece jenom potřebuje vylepšit. Je vychýlený, řekněme, na jednu stranu. Často se objevují takové diskuze nebo takové názory, že do toho našeho systému referendum nezapadne. Že může zapadnout ve Švýcarsku, které má nějakou historii, může zapadnout v Británii, protože má taky jakousi historii u nás, že zapadnout nemůže. Protože by to náš systém nějakým způsobem vychýlilo na jednu stranu. Já tady na tohle to říkám, že mám podezření, že náš systém je vychýlený na jednu stranu. A to z toho jednoduchého důvodu, že máme dvě komory sněmovny. Máme i senát. Když si přečtete definici třeba v Otově slovníku naučném senátu, tak se tam píše něco v tom smyslu, že senát je horní komora, která má tlumit jakoby nápady, které proniknou tou lidovou dolní komorou a má ve svém působení jakoby stabilizovat tu společnost v tom směru k, řekněme, k nějaké elitě, ve zájmu té elity. Tak to píše Otův slovník naučný, i když jsem ho teď nedokázal citovat, tak smysl je přibližně takovýto. Všechny státy, standardní demokratické státy v západní Evropě, které mají referendum, mají právě i druhou komoru. Myslím si, že výjimkou bude jenom Slovensko. To má referendum a nemá druhou komoru. Ano, ale to je tím zase historickým vývojem, že přijímalo zákon o referendu až v posledních letech a posledních desetiletích a tak dále.
Já si myslím, že právě aby ten systém byl vyvážený, tak do něj patří senát a možnost participace. Ano, nějakým způsobem. To jsou dvě věci, které jsou jakoby bokem toho hlavního, to je z hlavní zastupitelské demokracie. A každá z jedné strany ho obchází. Pokud ho obcházíme jenom z jedné strany, tak je zcela zřejmě ten systém vychýlený. Ano. Protože referendum, stejně jako senát mimochodem, je svým způsobem obejítí té struktury, což je správně, protože ono má kontrolovat tu strukturu. V tomhletom to očekávání je správné, že když ta struktura udělá nějaký problém, tímhletím způsobem to jde kontrolovat a jde ten systém zastavit a napravit. Konec konců takhle většina lidí vnímá senát. Referendum je úplně to stejné, akorát z druhé strany. Takže tady máme tři jako kdyby sloupy té demokracie, když o tom nebo demokratického systému. Nám ten jeden, ačkoliv ho ústava, která nám druhou komoru zavedla, ačkoliv ho předpokládá, tak my ho nemáme už víc než čtvrt století. Jo. To je jeden z argumentů, proč to referendum taky mít prostě systémové, náprava systému. Ale jak říkám, nečekejme, nebo nechtějme mít z referenda něco jako bič na politiky nebo dokonce něco jako mstící nástroj. Pokud bychom to takhle brali, tak jednak se to nepovede, protože referendum tomu určené není. A když to někdo zkusil, tak myslím si, že by se dali najít příklady, že skončil v totalitě, protože jedno z největších nebezpečí referenda je, že se použije jednou od souhlasení nějakých zvýšených pravomocí někomu, kdo by měl napravit, jakoby pomstit ty chyby minulosti a on už si ty pravomoce navždycky nechá, takže referenda potom zakáže a už se to nedá opravit. To je, myslím si, největší nebezpečí referenda. Takže přistupovat k tomuto nástroji nebo k participaci obecně jako k nějaké pomstě nebo biči na někoho, ne. To, co říkal Jirka na začátku, to je to důležité. My chceme dialog. My chceme, aby něco fungovalo, aby to nejlépe fungovalo pořád, aby to fungovalo takovým způsobem, že se budeme cítit dobře, neli komfortně. A v takovém případě se nám bude dobře žít. A budeme prospívat. Mimochodem je to věc, kterou teda si myslím, že zrovna v našem státě opravdu se budeme muset učit víc, protože evidentně ve světě prospívají ty společnosti, které spolupracují uvnitř sebe. Dřív to byly zcela zřejmě národní státy, no, prostě Němci, ať už se hádali mezi sebou jakoliv, nebo Francouzi, ať už se hádali mezi sebou jakoliv, tak navenek vystupovali jako Francie a vždycky ten zájem Francie byl, měl nějakou váhu. U nás tady tohle necítím. Ano, my se bijeme mezi sebou a dokonce ani navenek, když o něco jde pro Českou republiku, tak to necítím. Možná je to tím, že na národním principu dnes fungují hlavně státy na východ od nás, na tom západě už se přešlo na občanský princip, ale pořád tam ta spolupráce a ten pocit spolupráce v tomhletom smyslu je, i když třeba už se to neřídí přímo hranicemi nebo národností, to už myslím si vůbec ne na západě za chvilku, tak přece jenom jsou zvyklejší spolupracovat. My se příliš jaksi dopředu, nechci říct přímo hádáme, ale máme názor, pokud mluví tenhle ten člověk z téhleté sociální skupiny, pro mě to není relevantní. Pro mě to je jenom znak toho, že já musím nějakým způsobem počkat, až změní svůj názor, nebo ho přesvědčit, aby změnil svůj názor. Přesně v tom duchu, který měli komunisté za totality, my tu společnost převychováme. Tohle to cítím dnes velmi často. Spousta lidí z různých sociálních skupin navzájem proti těm druhým sociálním skupinám si říká, oni časem nějak procitnou, pochopí a přijmou náš názor a přitom si neuvědomují, že vlastně sami nejsou ochotní přijmout ani část názoru té druhé skupiny. A to přiznávám, jak nerad mám kritiku na Českou republiku a český národ a myslím si, že český národ je úžasný národ, i když je to národ Moravanů a Slezanů, tak mimo jiné, tak v tomhle tom ta kritika je oprávněná a tohle to si na západ od nás v tomhle tom jsou prostě lepší
A tohle to je to, co si myslím, že někteří lidé raději volí život na západě, protože se tam cítí líp tady kvůli tomu pocitu. Já jsem ještě zapomněl na jednu věc. A tou věcí je velká zvláštnost spočívající v tom, že na jednu stranu jsme státem, který nemá referendum, ale má cenzuru. Zatímco západní státy mají referendum a nemají cenzuru, protože nemají žádný úřad, který by zavedl, jak se jmenoval ten plzeňský ministr vnitra z ČSSD, teď jsem to řekl, Chovanec. Chovanec zavedl organizaci. Navíc všichni známe třeba na Facebooku, že lidi přijdou, dostanou ban a nemůžou měsíc třeba něco říkat na Facebooku, protože takzvaně podle někoho sdělili něco nekorektního. Jako. A to nekorektní vlastně kolikrát nemusí být nekorektní v pravém slova smyslu, je nekorektní pouze z toho pohledu, že není jaksi v souladu s mocenským názorem. A to je třeba si vědomit. To je jediné, co jsem ještě zapomněl říct. Já si nejsem úplně jistý, jestli... Mohu to potvrdit. Jestli je to až takový rozdíl, myslím si, že spíš to je, když teda mluvíme západně od nás, o západní Evropě, respektive západní části světa, že spíš to je používané mnohem takovým diferencovanějším způsobem. U nás je to zatím kladivo na mravence. Ale určitě tam něco existuje. Já bych přidal možná jenom jeden postřeh člověka, který sice pochází z České republiky, ale od 3 let už nějakých 40 let žije v Německu. A ten říkal, u nás v Německu je to tak, nebo se to vyvinulo historicky tak, že každá ta sociální skupina má svoje média, poslouchá svoje média. Ano. Ale všichni víme, že to jsou naše média, že oni nám říkají ty věci tak, jak chceme my slyšet. Takže já bych to přirovnal tomu pocitu, který převládal u nás za totality, kdy z televize, z rozhlasu, prostě z oficiálních zdrojů jsme měli nějaké informace, ale v podstatě všichni k ním byli opatrní, takový jako kritičtí, říkali si, ono to nebude až tak úplně. Tak takhle já, podle toho, co jsem slyšel, mám dojem, že to funguje v Německu, že jsou tam různé sociální skupiny, které poslouchají svoje média. Každá skupina má svou televizní stanici, v které se stylem a i obsahově trošičku ty zprávy liší, ale oni jsou si vědomi toho, že ty zprávy jsou už uspůsobené pro tu jejich sociální skupinu. V tom je ten rozdíl. My tady tlačíme na to, aby byly televize a média, aby byly naprosto objektivní, což samozřejmě teoreticky by bylo nejlepší. Ale prakticky si taky myslím, že to nejde. Ale víte, proto oni takhle... Patriku, promiň, ale já tak úplně nesouhlasím. Já mám už dneska zkušenost, že třeba Spolková republika má uzákoněno a naprosto realizuje až 2letý nepodmíněný trestný čin za takzvaný nekorektní názor ve veřejném médiu. Jako. Takže to je jedna stránka věci. A druhá stránka věci je ta, že ta diskuze ale jako tam existuje. Zatímco u nás opravdu diskuze neexistuje. Jako uvědomíme si jednu hrozně podstatnou věc. V současné době se řeší Dublin 4, diskuze nulová s veřejností. A v parlamentu taková nějaká ustrašená, skoro někde jenom ve výborech, ale rozhodně ne na veřejném fóru při projednávání. To samé v Senátu. A nebo schválení istanbulské smlouvy to teď. A to jsou složitý věci. V tomhle směru si myslím, že selhávají média, teda musím to říct, protože opravdu nemůžeme chtít po všech lidech, aby se zajímali úplně o všechno. Tady je úloha médií v tom, aby ty informace do lidí takzvaně tlačila, samozřejmě ne agresivně, ale přece jenom, aby je dodávala tak, že nebude mít člověk práci s tím vůbec o tom začít přemýšlet nebo se ty informace nějakým způsobem sehnat. U nás se tohle neděje. Můžu? Určitě. Několik technických poznámek, velmi krátce se pokusím, ano.
porovnávání referenda a senátu je v jedné věci trochu mimo mísu, a to ten důvod je tento, že v referendu rozhoduje veliká většina v podstatě, pokud je to referendum takto nastaveno, zatímco senát je pouhých 80 lidí, které lze ovlivňovat, skorumpovat a tak dále. V tom se liší senát jakožto pojistka skutečné demokracie od referend, kde rozhoduje tak velká většina, která je neuplatitelná v podstatě, ale je zmanipulovatelná, pokud v referendech nejsou povinně zabudované takzvané občanské rozpravy. Taky se tomu říká deliberace. Pokud, tak. Musí tam dojít ty diskuze, musí tam být ty obhájci povinně a musí tam být ty protivníci. A ty se tak pohádají před veřejností, že veřejnost udělá svůj vlastní obrázek a podle toho rozhodne v tom referendu. Ještě bych rád reagoval na Radka Chalupu v tom, že referendum nemusí vždy rozhodovat vždycky jenom ano, ne, může mu předcházet takzvaná anketa, kde se rozhoduje o variantách a teprve o vítězné variantě se rozhoduje, zda bude nebo nebude. To je prvek z našeho návrhu občanské ústavy. Další věc, kterou jsem chtěl říct, cenzura na západě, přátelé, Marie Le Pen, ať si od ní myslíte cokoliv, tak má informaci od Petra Macha, což je evropský poslanec, nebo byl, že ona čelí trestnímu stíhání za sdílení videí o islámském extremismu. Jinými slovy, Marie Le Penová někde vylepila na svých stránkách či co, nějaký video, kde se zřejmě dělo nějaký kamenování nebo něco takového, a za to je trestně stíhaná, že je politicky nekorektní. To mi připadá absurdní. Pokud to video nebylo zmanipulované a zfixované, tak to byla prostě pravda, a ať si lidi vyberou, jestli se jim to líbí, nelíbí a tak dále. Jedna věc. Druhá věc, druhá informace od Petra Macha, opět europoslance, že v Evropském parlamentu je naprosto běžné vylučování za dveře. Dovedete si představit, že v naší sněmovně, poslanecké sněmovně nebo v senátu, by někdo si vzal slovo, vedl by nějakou řeč a ten, co to tam vede, by řekl a za dveře. To je nekorektní. V Evropském parlamentu je to běžná praxe. Prostě vylučování jiných názorů pod záminkou extrémního. V podstatě odnětí práva se vyjádřit na parlamentní půdě. To je něco, co absolutně je mimo demokracii zastupitelskou a je to naprosto špatně. Čili to jsou věci, které je potřeba brát smrtelně vážně, kam se to celý sune, že se to sune skutečně k tomu, jak říkal Patrik, k jakési vládě autoritativní, ano? Nebo moci autoritativní. Já, jestli budu mít dneska ještě slovo k té občanské ústavě, tak se o těch věcech ještě budu vyjadřovat blíž, ale to jsou jen takový technický. Děkuju. Já už to můžu zkrátit. Já jsem si jenom vzpomněl teď, že jeden z argumentů proti referendu je to, že může rozhodnout jenom ano nebo ne. To asi pochází z toho, že tam může být jenom odpověď ano nebo ne, žádná jiná odpověď neexistuje. Ale samozřejmě, co se týká toho rozhodnutí samotného, tak to může být kompromisní. Protože konec konců máme poměrně nedávné doby příklad švýcarského referenda, které uložilo vládě švýcarské najít kompromis. Oni tam mají ještě mnohem větší potíže s imigranty než my, ale na druhou stranu se nechtějí uzavírat svět. Takže v tomto duchu lid v referendu uložil úkol vládě. Na tom je takové úsměvné, že myslím v lednu tohoto roku jeden vysoký politik v České televizi v diskuzi toto uváděl jako argument proti referendu, protože říkal, no podívejte se, jak oni těžký úkoly té vládě dávají. Teď to se nedá ani splnit. No. Tak to je jenom tak. Ještě ve Švýcarsku není vláda, jo? To je jedno, já jsem zobecnil, aby to bylo pochopitelnější, ale to je taková úsměvná vsuvka. Já jsem se chtěl posunout k závěru. Jo, ale slíbil jsem slovo. Já si myslím, že tady ta diskuze je úplně zbytečná. Moment, musím se vysvětlit. Už Václav Havel říkal, že bychom měli být spolkovou republikou. Čili když jsem se díval na televizi, na ČTčko, tak byly ty v podstatě události 3. až 9. května osvobození. Tam nikdy nezaznělo, že se jednalo o německou fašistickou armádu. Prostě
osvobození ano, ale že jsme byli okupováni fašistickou armádou, ne. Byla natočena řada filmů, které byly solovou tématikou. Národní gardy jako sadistický činy, pak tam byla ještě další filma zase. Byla poprava a tam jednoho jediného člověka jako zůstal po popravě živej, zdravej a najednou byl venku, čili jako politicky jako ta motivace je jako spíš, aby lidi byli tomu Německu více nakloněni. Když se podíváme na německou armádu, tak ta částečně je pod velením, nebo je českou armádu, tak ta je částečně pod velením německé armády. Čili já to vidím tak, že ten vývoj zpěl k tomu, aby jsme byli součástí Německa a pak bychom převzali německou legislativu a po nějakém referendu bychom se nemuseli vůbec bavit. Další takový moment je, že v západní Evropě dochází k prosazování islámu. My ho sice máme už i tady, a co se týká právního systému, tak třeba co se týká rodinného práva, tak pražská muslimská komunita už si jede podle svýho, ta už nejde podle zákonu České republiky. Čili pokud západní Evropa dá větší váhu islámu a my budeme se chtít do té západní Evropy dostat, tak budeme muset převzít taky ten islám, buď celý nebo částečně. A islám není v žádném případě systém, který je demokratický. Tam se lidi už nemůžou vyjádřit v podstatě buď ničemu. Já tedy nevím úplně přesně, zvlášť ve vztahu k referendu, k čemu tady tohle směřuje. Myslím si, že zrovna tohle je příklad toho... Já jsem chtěl říct, ano. Že prostě my se tady bavíme o referendu, o tom, že lidi se mohou referendem nějak vyjádřit. Já jsem tady chtěl v podstatě říct, že ten svět spěje k tomu, aby se lidé vyjadřovali co nejméně. Ale musíme tomu tlačit naproti, musíme být proti, to je špatně. Obecně. Samozřejmě, že existují a stále budou existovat zájmové skupiny, řekněme, které budou chtít rozhodovat co nejvíc samostatně a budou chtít potlačovat jakoukoliv další moc, která by mohla rozhodovat s nimi. Nikdy nebudou chtít participaci. Naše současná kultura obecně není nejhorší. Na druhé straně tohoto vlivu se nezbavila historicky. V podstatě od konce středověku máme problém v tom, že jakékoliv vlivy, které nastávají, jsou více či méně, jsou málo transparentní, tak bych to řekl. Ano, protože ve středověku to bylo jasné. Byl vládce, byla ta pyramida, bylo jasné, kdo rozhoduje. Od určité doby, to, o tom si asi povíme, když tak někdy jindy na nějakém jiném semináři, a vlivem hlavně tedy finančních kruhů dochází, konkrétně od 17. století dochází k jaksi přenosu určité části moci tady na tyhle kruhy, které navíc měly ještě konsekvence které sahají až k bývalé římské říši, to znamená typ rozhodování, to i určitě znáte, jak fungovala společnost v římské říši, ale to je jedno, to já teď nebudu sem zavádět. Já jsem chtěl říct, že dřív, poměrně nedávno, byli nejmocnějším hráčem na tomto poli národní státy. Co si rozhodli, tak to udělali víceméně. Jakákoliv změna musela jít tím pádem přes strukturu, která byla stále ještě dostatečně viditelná.
posledních 100 letech se tady ta moc, řekněme, rozhodování roztříštila. Dnes už to není tak jasné. Státy často nejsou, zvlášť v případě České republiky, často nejsou tím nejsilnějším hráčem. Korporace jsou dnes mnohem silnější v některých případech, a to ve značném množství případů. Konec konců, myslím, že to byl pan Rothschild v roce 1991 na trilaterální komisi řekl, že nastal období nebo nastal čas, kdy si ta finanční elita musí uvědomit svou suverenitu a převzít svou suverenitu. A to je, řekněme, z té druhé strany barikády, která je proti většinovému občanstvu nebo většině lidí, tak to je ten pohled, kterému asi se pak začalo říkat podle mého názoru New World Order. A tyhle ty vlivy dneska existují a vždycky existovat budou. Právě proto je důležité, aby existovaly i snahy, tlaky, vlivy, které reprezentujeme teď momentálně my, aby byl tlak na participaci. V posledních 100 letech přes všechny tyhle ty vlivy, nebo ještě jinak to řeknu, zmenšovala se úloha národního státu, co by byrokracie, a zvýšila se úloha jak tady těch elit, které působí v pozadí, tak těch participativních složek, obecně ve světě, všude. Takže dneska tady máme, když to vezmeme globálně, tři poměrně rovnocenné složky, ani jedna se nedá vynechat. Ano? I v našem státě, i když tady nemáme třeba referendum, tak prostě ta participace lidí na moci je natolik významná, že rozhodně se nedá rozhodovat bez toho, nebo přímo proti, řekněme, veřejnému mínění, proti mínění lidí. Vyplývá z toho, nebo je to dobrá ukázka toho, že demokracie není stav, není to něco, čeho můžeme dosáhnout. Demokracie je proces, kde tyhle ty tlaky prostě existují a je potřeba, aby existovaly všechny. A je opravdu v zájmu všech, aby tyhle ty, řekněme, tahle přetahovaná, abych to řekl nějak lidově, o moc, aby byla nějakým způsobem formalizovaná, abychom se prostě nestříleli při těch konfliktech, ale abychom spolu byli v dialogu. Protože, a na to jsme už dneska jednou narazili, my navíc v naší republice prostě potřebujeme do toho dialogu nutit, protože nejsme příliš, a to nikdo z nás, ať je na kterékoliv straně spektra nebo v jakékoliv sociální skupině, tak k němu není příliš ochotný. To je opravdu malá menšina lidí, kteří si uvědomují, že dialog je nutný za víceméně všech okolností, když to zobecním. Takže u nás navíc ještě je potřeba do dialogu nutit a referendum je jeden z těch nástrojů dialogu, který nám tady k tomu velmi pomůže. Já mám pocit, že se začínám opakovat. Já bych už, dobře, poslední dvě otázky, ano, souhlasíte? Já bych se chtěl vrátit k tématu, a to dvěma motivama. Za prvé, ty jsi autorem návrhu zákona o referendu, který se v minulém volebním období nějakým způsobem do toho poslancům dával, jako oponentní návrh proti tomu Dinsbirovu, který nakonec naštěstí přijatý nebyl. To je první otázka, jak dál se s tím bude pracovat, že, s tím, co bylo a co už je udělané. A za druhé, máte dneska reálnou situaci, kdy se shoduje, že ano, komunisti, ČSSD, SPD i Piráti chcou nějaký všeobecný zákon o referendu a doplnit tu díru, která v té ústavě je, že ten zákon není. Nechtějí to akorát ODS, TOP 09 a Starosti, takže jasná, řekl bych, ústavní většina poslanců pro nějaký návrh zákona by byla. A nejsou se schopni sejít na těch parametrech, v jakém kvoru pro vyhlášení referenda, o čem vůbec referendum dělat a o těchto těch technikálích, které si myslím, že v tom návrhu, který jsem měl jistý čas možnost číst, byly docela zajímavě vyřešené. Čili naskytá se otázka, do jaké míry je možné těm subjektům, které o tom teďka budou rozhodovat, protlačit tam snad akorát do kamura, do nějakého čtení, nějaký svůj návrh, a jak se dá využít ten návrh, který už zpracovaný byl tady právě z tohoto fora iniciativní rady občanů?
Já mám věc, o co jsem musím mluvit. Jede za chvilku vlak a jedu do Ostravy, takže omlouvám se, že to přeruším teďka, protože vidím, že dneska bych to zůstal, fakt bych to zůstal, kdybych neměl koupený výstav podobně. Omlouvám se na pilotku, že se vás neposlechnu z druhé strany. Nevadí. Posunulo to hodinu, já jsem rád, že do 6 budu mohli. Dostanete video záznam. Takže poprosím, jestli takovou video záznam. A poprosím o kontakty, jestli můžete mi poslat na všechny. Pošlete. Myslím si, že tohle je dobrá parta, co jsem slyšel. Takže za to děkuju i za to pozvání. Myslím si, že vlastně jsou věci, o kterých fakt jako vím okrajově, vím, a tak nějak je sleduju. Ale tohle je to věc, která mě celkem zaujala a vím o nich absolutně jako no, potřebujete už teď odejít? Tak já. Teď ne? No, takže tak já poslám kolik písek. Takže se omlouvám, že to takhle... Ne, v pořádku. Já jsem hlavně rád, že jsem vás viděl osobně, protože jsem vás mnoho slyšel, mnoho jsem četl, co jste napsal a ještě jsme se nepotkali, tak jsou rád, že jste vás nič nepotkal. Dobre, já to udělám vědu, že fakt jako obývat se nebudem zatím. Děkuju. Dík. Taky děkuju. Díky. Díky moc. Taky. Děkuju. Tak a mezi tím prosím tu poslední otázku. Děkuji úplně krátce, taky krátce. Kdo by měl bude vyhlašovat referendum a kdo bude zpracovávat, nebo na základě čeho, kdo bude nějaký výzkum veřejný nebo něco takového, a kdo a jakým způsobem bude formulovat tu otázku nebo otázky. Zase tak bych říkal otázky, protože já bych měl docela hodně. Takže to je všechno za mě, jo? Tak na tu poslední otázku neumím kompetentně odpovědět, protože to samozřejmě záleží na tom, jak bude vypadat ten konkrétní zákon, který to stanoví. Ale můžeš říct, co jsme navrhovali. Můžu říct, co jsme navrhovali, ale já teď začnu stavem, v jakém se pohybujeme teďka. Ten návrh, který jsem tady tenkrát prezentoval a který jsme společně tady nějakým způsobem pak tlačili dál, tak má svoje nesmazatelné stopy, objevují se i v těch návrzích, je zvláštní, že ze všeho nejméně mám pocit, že se objevují v tom Okamurově. Mimochodem ve sněmovně jsou dva návrhy, jestli se nepletu, ještě jeden z dílny ČSSD. ČSSD, no. Ano, teď momentálně. Všichni ostatní, pokud vím, se budou snažit nějakým způsobem připomínkami ty návrhy změnit. Myslím si, že už nikdo další žádný svůj vlastní návrh nepodá ve sněmovně, myslím tím žádná strana, která tam momentálně je. Ano, možná. Možná. Musím říct, že já nevím, jak na tom ANO je. Skoro mám pocit, že oni sami ještě to neví, že tam asi existuje více názorových proudů, které se teprve musí sladit vevnitř. A pak se budou ladit ty jednotlivé názory mezi nebo spolu s ostatními stranami. Jak to dopadne, těžko říct. Jsou samozřejmě pokusy z těch stran, které naprosto odmítají participaci občanů na rozhodování, celý tady tenhle ten proces nějak obstruovat. Jeden z nich byla podmínka toho, že proběhne odborný seminář v poslanecké sněmovně a pak teprve bylo zastavené projednávání a pak se odblokuje to projednávání, takže ten seminář proběhl, je to ten, na kterém jsem byl. Závěr toho byl zajímavý v tom, že nikdo z těch odpůrců referenda nepřišel. Nikdo. Prostě odmítli se zúčastnit, právě proto asi tušili, že by jejich argumenty byly chabé, nebo že by byly vyvráceny, nebo něco takového, nebo prostě nechtěli podpořit iniciativu, o které dopředu tušili, že dopadne vstřícně pro referendum. Ústavní právníci, kteří tam byli, se vyjádřili v tom smyslu, že referendum by tady rozhodně mělo být, že už tady dávno mělo být. Nejzajímavější názor, který jsem zaznamenal, je, že v podstatě nepotřebujeme ústavní zákon o referendu, protože v ústavu už existuje blanketní norma a že by v podstatě stačil jenom prováděcí zákon. Tímhle skočím takovým poslým můstkem k tomu, o čem jsme se bavili už před 2 lety, a to, že prováděcí zákon je naprosto stěžejní, protože ten určí podrobnosti provádění toho referenda. Navíc my tady máme takové zkušenosti, jako byl třeba služební zákon, který dokonce byl platný, ale jeho účinnost se 15 let odkládala.
Takže mám obavu, že i když, ačkoliv je kolem toho velký humbuk a velké řeči, se přijme zákon, ústavní zákon o referendu, který nějak zpřesní tu blanketní normu, která je v ústavě, to znamená, že ji vlastně omezí. Ano, budou tam stanovená nějaká pravidla, zvlášť proto, aby se na tom shodly všechny politické síly, které to referendum chtějí, tak to bude omezeno podle jejich podle přání všech, to znamená, že to bude značně omezeno oproti té blanketní normě. Ale může se stát, že prováděcí zákon tady třeba ještě 20 let nebude. To znamená, že i když budeme mít ústavní zákon o referendu, tak referendum nebude moct být konané. To je jeden problém, který momentálně vidím a v kterém se pohybujeme, který je teď aktuální. Protože nevím o tom, že by vůbec někdo začal zpracovávat návrh prováděcího zákona o referendu, rozhodně ne Okamura, toho jsem se přímo na to ptal, ani nikdo jiný, pokud vím. A druhá věc, co je teď aktuální a z které je vidět, že opravdu brzo bude nějaký ústavní návrh zákona přijatý, je, že se probudili takové ty, já nevím, jak bych to teďka řekl, okrajové mocnosti, nebo moci, které až doteď spaly a trošičku zaspaly s tím, že by chtěli připomínkovat, nebo že by chtěli mít nějaké jakoby, omezení v tom zákonu o obecném referendu, respektive o celostátním referendu, a snaží se to dohnat. My jsme o tom mluvili už před 2 lety. Já jsem upozorňoval na to, že existují už jenom z těch demokratických principů dělby moci, existují síly, které jsou nezávislé na parlamentu. Ano, je to především teda oblast soudní a pak taky oblast Národní banky. Ano. Ale přitom referendum jako projev vůle lidu není projevem zastupitelské demokracie, čili to není tady tak striktně odděleno, tady tahle ta moc, a může v některých, je tam taková určitá malá šedá zóna, která by teoreticky mohla ukládat, řekněme, nějaké chování tady těmto institucím. U jurisdikce nebo u soudní moci jako si myslím, že to nepůjde, nejenom z praktických důvodů, ale i jaksi z ideí to vlastně jakoby nejde. V každém případě každý souhlasí s tím, to si nebudeme říkat, že nemůže referendem se rozhodovat o individuálních právech a povinnostech, nebo o, já nevím, jmenování nebo odvolávání jednotlivých soudců. Ano, ta moc je opravdu nezávislá a nezávislá zůstat musí, aby jsme měli demokracii. Ale mohly by být referendem ustanovovány možná některé obecná pravidla, ano, tady v téhle oblasti. Mnohem zajímavější je to v oblasti Národní banky, a to zejména z toho důvodu, že oblast Národní banky je taky proto, že to je poměrně nová oblast všude na světě, nejenom v naší republice, je poměrně málo jaksi popsána v předpisech právních. Je tam poměrně velká část takové té takových, jako řekněme, nejasností. Ano, není to tak dobře popsané, takže tam by mělo referendum možnosti, o kterých já jsem říkal před 2 lety, že v podstatě by mohly být pro politiky i argumentem pro uzákonění referenda, protože otázky státu a centrální banky by se tím v některých případech mohly i odblokovat a vyřešit, protože některé problémy tady prostě existují. V každém případě teď momentálně jsme ve stavu, kdy probíhá jednání Národní banky nebo zástupců Národní banky s politickou reprezentací a snaží se tam některá ta omezení konkrétně teda, jak mi bylo řečeno, tak nejlépe v tom směru by oni to chtěli, aby byla působnost centrální banky úplně vyňata teda z možností referenda. Tady o tomhletom je to hodně odborná otázka, hodně složitá otázka.
dokážu si představit argumenty, proč by to tak mělo být, dokážu si představit argumenty, proč by to tak nemělo být. Myslím, že tady není na to prostor to nějak podrobněji rozebírat. Já jenom říkám, že teď konkrétně jsme teda v těchto těch dvou fázích, kdy se jedná nejenom teda o centrální bance, ale že různé instituce momentálně mají jakoby připomínky k tomu zákonu, k návrhu zákona, snaží se ho tam zapracovat. Připomínky budou mít i všechny politické strany, jak ten zákon nakonec bude vypadat, jak ty návrhy a to připomínkové řízení a jak to všechno dopadne ve sněmovně, to nevím. A k tomu všemu ještě je otázka toho prováděcího zákona. Já jsem to řekl poměrně dlouho, jsem o tom mluvil, tak doufám, že jsem vám nezamotal hlavu. On si pamatuje ten prováděcí zákon? Ano. Právě je to dokonce, jak jsem říkal, obráceně. Prováděcí zákon být musí, když to ten ústavní by teoreticky být nemusí. A to tak sousední státy to mají, třeba Švýcaři, Rakušáci, Němci, taky mají ústavní zákon a tomu prováděcí Nepamatuju si to úplně přesně, ale můžu říct, že rozdělení ústavy na ústavu a ústavní zákony v globálním světě, jako obecně, je spíš méně používané. Většinou bývá ústava a zákony. Já jenom dokončím větu, že my máme takovou ne úplně specialitu, ale přece jenom není to tak časté, že máme ústavní pořádek, který kromě ústavy a listiny se skládá i z těch ústavních zákonů. Ano, to není tak časté řešení. Takže zákon o referendu bude jedním z ústavních zákonů? Zákon o referendu budou pravděpodobně dva. Bude ústavní zákon o referendu, tedy o celostátním referendu, a prováděcí zákon. U nás se to historicky takhle vyvinulo, že je zvykem, když to je tedy má něco společného s ústavními právy, udělat ústavní zákon a prováděcí zákon. To je to, co si málo lidí uvědomuje, že když tedy se uzákoní, dejme tomu příští rok, zákon, ústavní zákon o celostátním referendu, že to neznamená, že půjde hned konat. Jo, ještě ústavní zákon musí mít důvodovou zprávu. Každý zákon musí mít. Každý zákon. No, tak ještě. A to už ten Patrikův návrh má. Ale já vím. Ale samozřejmě, jo, já jsem zapomněl se zmínit nějakých podrobnostech toho svého návrhu, ale k tomu eventuálně můžeme dojít. Já jsem chtěl říct, že důvodová zpráva není fakultativní, ta je prostě nutnou součástí toho zákona, bez toho by nemohl být přijat. Já vím. Jakýkoliv zákon. To nemusí trvat 100 roků právě proto, že je tam 5 stran, které mají ústavní většinu, pokud se na něčem hodnou. A pokud bylo předčasné volby, pokud se jich tam dostane, co bylo tam těch 5, co tam je, to nikdo neví. Já už vím, co jsem chtěl ještě říct, když se ptal. To právě nikdo neví. A ty otázky. Takhle. My jsme, nebo já jsem navrhoval, aby to byl ústavní soud. Ano. Aby to probíhalo jednoduše takovým způsobem, že návrh, otázku by formuloval navrhovatel. Navrhovatel, ať už to bude kdokoliv, jeden občan nebo petiční výbor nebo prostě někdo, by podával tuto otázku k ústavnímu soudu, aby posoudili ústavnost, a ten v případě, že by ústavnost odsouhlasil, řekněme, tak by to vyhlásil a tím pádem by bylo vyhlášeno referendum, které by se konalo za nějakou dobu, pokud by se ještě do lhůty podařilo se sbírat pod dostatečný počet podpisů. Pokud vím, tak o tom to nikdo neuvažuje. Ano, že by to bylo přesně takhle. Ty návrhy jsou všechny dělané tak, že by se to podávalo nějaké jiné instituci, ne ústavnímu soudu. Ale vzhledem k tomu, že ten můj návrh měl největší vliv na Piráty, tak Piráti konkrétně, pokud se nepletu samozřejmě, ono se to ještě může změnit, ale pokud se nepletu, tak budou navrhovat, nebo už navrhují, že se bude podávat na ministerstvo, ale ministerstvo má povinnost bezodkladně poslat k posouzení ústavnosti ústavnímu soudu tu otázku, a ten taky okamžitě, jak to bude možné, nebo bezodkladně to posoudí a zase ministerstvu sdělí. Další náležitosti, které se netýkají ústavnosti, by posoudilo samo ministerstvo, a dohromady v co nejrychlejším čase
by to tedy odsouhlasilo, pak už by to postupovalo stejně, to znamená, že by podpisy se sbíraly pod referendum, o kterém by se už vědělo, že se opravdu bude konat, pokud se seženou podpisy, což je jedna z nejdůležitějších věcí na referendum, které je vyhlašováno lidovou iniciativou. A teď teda, abych neřekl něco, co není pravda, ale mám takový dojem, že v pirátském návrhu je, že by referendum vyhlašoval předseda sněmovny nebo předseda senátu, něco takového. A to z toho důvodu, že kdyby to měl být třeba prezident, tak bychom se mohli dostat taky do stavu, kdy prezidenta nemáme. Kdežto předsedu senátu máme vždy. Předsedu sněmovny ne, ale předsedu sněmovny máme senátu máme vždy, to znamená, že by to asi měl být předseda senátu, jestli se nepletu. Tohle to je v pirátském návrhu. Tak všechno asi. Takže bych poděkoval Patrikovi. Já děkuji.